30 minut světla. Jedna zadní stopa. Tady chviličku přešlapoval. 50 cm v průměru skoro. Jeden vešel tudy a další asi 25 metrů odtud. Tak z toho jde usuzovat, že to jsou dva velcí samci. Moje setkávání se slony započala před 12 lety a velmi intenzivně se tak stalo ve Středoafrické republice na proslulé salině Dzanga-Bai, kde bylo v jeden moment několik desítek slonů pralesních v nádherných kulisách nížiného pralesa s dalšími obyvateli tohoto prostředí. Pro mě byla obrovská čest moci tato zvířata vidět v jejich přirozeném prostředí. A tento zážitek ve mně vyvolal takovou zvědavost, že už jsem si nedokázal představit, že bych snad slony nikdy dále v životě neviděl a o mém osudu bylo tímto rozhodnuto. Pro mě jsou sloni pozoruhodní tvorové nejenom vzhledem a svou evoluční historií, ale hlavně způsobem života, který je v mnoha ohledech podobný tomu našemu lidskému. Sloni jsou schopni předávat si často i komplikované informace napříč generacemi, napříč svou komunitou, mají velmi rozvinutý emoční život a jejich sociální vazby jsou velmi spletité a dlouhodobé. Přestože dokážou být sloni někdy horkokrevní, tak v naprosté většině případů z nich vyzařuje obrovský klid a vyrovnanost a to mě na nich taky velmi inspiruje. Při svých dalších afrických cestách jsem místní kultury, lidí, ale i divokou přírodu začal poznávat více a víc. A tím momentem, kdy jsem se rozhodl stát se aktivním hráčem na poli ochrany přírody, bylo, když jsem se v Kamerunu doslechl o obrovských, tehdy ještě probíhajících masakrech savanových slonů. Mluvilo se o několika stovkách, možná až 600 upytlačených slonech v rámci poměrně krátkého úseku. Já jsem těm číslům ani na začátku nechtěl věřit. Když se ale ukázalo, že ta situace je reálná a probíhá, začal jsem přemýšlet, co bych s tím i já mohl začít dělat. Byla období, kdy jsem při své činnosti nacházel více mrtvých než živých slonů. A stát na místě činu, kdy před sebou vidíte hromady kostí nebo čerstvě upytlačenou slonici, která byla očividně březí. Když jsem byl svědkem něčeho takového, mísily se ve mně pocity vzteku, nespravedlnosti a zároveň touhy něco změnit a s pytláctvím a překupnictvím slonoviny bojovat. Hybatelem tady těch brutálních incidentů je na jedné straně velká chudoba obyvatel afrického kontinentu a na druhé straně je to stále vysoká poptávka po slonovině někde na opačném konci světa, zejména ve východní Asii. A je pro mě těžké smířit se s představou, že život slona je obětován pro výrobu nějaké hloupé sošky. To je o to absurdnější, když si uvědomíme, jak významnou roli hrají sloni v celém ekosystému. Můžeme je považovat za takové krajinné inženýry,
je to druh, který má jeden z největších dosahů mimo lidi na to, jak vypadá krajina kolem něj. Aktivně ji nejenom využívá, ale i přeměňuje. Obrovské tělesné rozměry způsobují, že sloni za sebou zanechávají pěšinky, cestičky, různé mikrohabitaty pro jiné organismy. A pro střední Afriku tolik typické saliny, takzvané bai, jsou toho nejzářnějším příkladem. Myslím si, že v současné chvíli ještě ani nedokážeme dohlédnout tam, kde by se kaskáda od vyhubení slonů nakonec zastavila. Takovým hrozbám ale dneska nečelí zdaleka jenom sloni. Problém se týká celé řady jiných druhů. Důvody jsou lokální anebo globální a mnohdy se překrývají. Tou příčinou úbytku zvířat na té lokální úrovni je cílený lov, cílené pytláctví, ať už pro maso těch daných druhů, takzvaný bushmeat, anebo o různé další tělesné části, které se dále využívají pro účely tradiční medicíny. Na globální úrovni dochází jak té velké poptávce po některé vybrané produkty, typicky slonovina, luskouní šupiny nebo třeba levartí kůže v minulosti. Zároveň je na přírodu vytvářen obrovský tlak v důsledku rozrůstání lidské infrastruktury, nárůstu populace a získávání přírodních zdrojů. Tady ty příčiny a způsoby ničení přírody jsou navzájem provázané a často spletité. V těchto podmínkách je proto velmi náročné a ne-li nemožné soustředit se na jeden konkrétní druh nebo konkrétní dílčí problém a je vhodné přistoupit k ochraně přírody tak, abychom zachovali velké oblasti cenného biotopu, ideálně s co největší participací na její ochraně a udržitelném využívání i místními obyvateli. Jedním z takových významných krajinných celků zasluhujících si ochranu je rezervace Tsulu. V posledních desetiletích se v ochraně přírody tohoto jedinečného území neangažuje ani konžská vláda samotná a bohužel ani žádná jiná zahraniční ochranářská organizace. Fascinující je na oblasti Tsulu také skutečnost, jak se tu na poměrně malé ploše střídají různé typy biotopů. Máme tady poměrně zachovalou savanu, galeriové lesy podél vodních toků, močály, bažiny, křišťálově průzračnou modrou řeku, která vychází z podzemí, z vody, která se prosakuje přes vápencové pahorky, kde si na jižním horizontu rezervace. Jsou to poměrně unikátní typy stanovišť, které pro Kongo nejsou typické, a já proto Tsulu považuji za takovou nepoznanou perlu, která si zasluhuje ten nejvyšší stupeň ochrany. A proto zde ve spolupráci s dalšími ochranáři a institucemi podnikáme první ochranářské kroky po několika desítkách let. Nedílnou součástí těch prvních misí jsou terénní průzkumy, abychom vůbec zjistili přítomnost nebo absenci těch klíčových živočišných druhů. Jde nám samozřejmě o slony, ale i o další velké sudokopytníky, anebo třeba šelmy a samozřejmě primáty. V monitoringu je zásadní ten čas, který můžete na místě strávit, a v tomto ohledu nám velmi pomáhají technologie. V tuto chvíli funguje napříč územím několik fotopastí,
na těch klíčových místech, kde předpokládáme přítomnost zvířat, a ty nám v průběhu několika měsíců jsou schopny zaznamenat přítomnost nejen zvířat, ale třeba i pytláků. Kromě samotné přítomnosti slonů nás tady z etologického hlediska bude velmi zajímat, jak se chovají při nálezu mršiny, respektive několika kostí. My jsme tady našli fémur, žebro, na tom žebru byly známky záseku lidské mačety. Nesvědčí to nutně o pytláctví, ale o tom, že lidé si to maso vzali. A sloní pralesní, stejně jako savanoví, využívají místa odpočinku svých soukmenovců, navštěvují je a s těmi kostmi provádějí různé, někdy až obřadné rituály a je to zajímavé chování, které nám snad tady ta moderní technika pomůže odhalit. Konec dubna. Obrovský samec. Ten se nám poflakuje. Tady na čerstvém spáleništi je i trus, který takhle vydoutnal. Máme tady důkazy o přítomnosti opravdu velkých sloních samců. Zároveň v terénu vidíme otisky stop mláďat a to nám dává naději, že konkrétně pro slony je tato oblast nadále velmi hodnotná a že tam sloni žijí v poměrně zdravém počtu. Díky rozhovorům s místními lidmi, rybáři, ale i lovci, máme za to, že by oblast mohl obývat i kolem 10 druhů primátů, včetně obou lidoopů, gorily a šimpanze a také poměrně vzácných mandrilů. Debaty s místními obyvateli jsou velmi cenným zdrojem informací a zároveň slouží jako jistá forma osvěty. Lovci a jejich rodinní příslušníci a celá komunita mají velmi kompletní představu o tom, jaké druhy zvířat v okolí jejich vesnice žijí, ale uniká jim celá řada jiných informací o stupni ohrožení těch zvířat, o stupni užitečnosti těchto zvířat a o jejich dalších rolích ve fungujícím ekosystému. Dotazování mezi vesničany sebou přináší nepředvídatelné šance, jak se někdy dostat k živým zvířatům a pomoci jim zpátky na svobodu. Nejdám bon santé. Během poslední mise nás velmi potěšilo přímé pozorování dvojice hrochů, kteří se bázlivě ukrývali pod kalnou hladinou řeky Njary, pravděpodobně v důsledku nedávného upytlačení jiného hrocha, o čemž máme přímé důkazy. Takto bohatá škála zvířecích druhů, včetně megafauny, je pro nás sice optimistické zjištění, ale výskyt těch velkých druhů, zejména slonů pralesních, sebou přináší i napětí ve vztahu k místním obyvatelům. Je tady velká třecí plocha mezi rolníky, kteří si pěstují maniok, kukuřici a arašídy pro vlastní spotřebu nebo na prodej, a mezi slony, kteří využívají této hojnosti a často pravidelně se chodí na tato pole živit. Ça sont les champs. Ils sont rentrés ici. Ils ont dessouché tout ça. C'est le champ, un nouveau champ. On n'a pas encore même récolté les maniocs. Ils sont venus ravager par ici.
Obávám se, že pokud tuto situaci nezačneme brzy řešit, může stejně jako jinde dojít k tomu, že se místní lidé nechají zlákat vidinou vyřešení jejich problému a zároveň obohacením se při spolupráci s pytláky, kteří přijdou, budou mít zájem o slonovinu. Vesničanům by tak rázem z polí zmizeli škůdci, sloni a zároveň by to přinášelo možnost obohatit se jak finančně, tak i na mase z těch mršin, které by nutně vznikly. To je, obávám se, až příliš nebezpečná motivace, kterou si nemůžeme dovolit. Jak se dalo očekávat, tak rybáři tady nejsou jenom kvůli rybám, ale našli jsme taky několik drátěných ok, která používají v lese velmi neselektivně na lov čehokoliv, často ohrožených druhů. Proto jim vždycky malou část nenápadně zabavím, tak aby si toho nevšimli, ale ten drát určitě někomu v pralese zachrání život, když tam nebude. Oui, il y en a. Skutečnost, jestli někdo z místních obyvatel loví, případně konzumuje například gorilu, šimpanze, není dost často otázka volby, ale otázka nějaké nutnosti, otázka životního přežití. A to nutně vede k tomu, že lidé jsou na lovu a dalších aktivitách, které přírodu ničí, existenčně závislí. Proto je tak potřeba řešit nejenom tu represivní stránku věci a potírat pytláctví, ale zároveň paralelně pracovat s celou místní komunitou tak, aby měli alternativní zdroje obživy, aby se našli placené zaměstnání, aby se rozvinul sektor ochrany přírody, výzkumu a třeba také ekoturismu. To vše by do těchto v současnosti periferních oblastí mohlo vnést více ekonomické aktivity, kapitálu, příležitostí, kvality života a spokojenosti místních obyvatel. Ça sera comme ça. C'est fermé. Maintenant c'est fermé. Vous venez Ouvrir, ouvrir comme ça. Maintenant, sortir, changer et puis repartir. vous pouvez fermer carrément et il faut voir aussi. C'est bon. Maintenant je vais jusqu'ici. Jusqu'ici comme ça cliquer. V minulých měsících jsme už místní lidi zapojili i v rámci jiného projektu, a to je snaha o redukci, v ideálním případě naprostou eliminaci invazního druhu vodní rostliny, takzvaného vodního hyacintu. Pokud bychom vodním hyacintem nechali Modrou řeku zarůst, byla by to újma nejenom pro ten bohatý a unikátní život. Pokud vím, tak v Kongu nikde jinde taková nádherná krasová vyvěračka tohoto charakteru a této velikosti není. Modrá řeka sama o sobě je obrovským lákadlem a může se stát jakousi vlajkovou lodí pro celou oblast, která sebou přinese možnosti rozvoje a ochrany i dalších, třeba i méně velkolepých míst. Funkční chráněné území tohoto typu v Kongu zoufale chybí. Proto se chceme zasadit o zachování co největší části rezervace a jejího okolí v současném stavu, aby se ekosystémy uchovaly a zároveň, aby polevilo pytlácké nebezpečí a velké druhy savců se mohly časem zpátky navrátit. Rád bych, aby se to stalo jakýmsi modelem i pro možnou replikaci v jiných částech střední Afriky. Když se podíváme do světa, je patrné, že přírody globálně ubývá, rychlost vymírání druhů je obrovská a přicházíme o ty nejcennější přírodní ekosystémy, často na úkor naší infrastruktury nebo v důsledku globálních klimatických změn. Já mám ale stále tu naději, že mnohé z těchto procesů jdou ještě zastavit, ne-li zvrátit. Nemělo by ale zůstat jen u slov,
a je nejvyšší čas přejít k činům. Sami jsme totiž součástí přírody a zároveň původci i oběťmi světových problémů. Odpovědnost je na každém z nás a nemůžeme se divit, jak svět vypadá, pokud sami nejsme aktivní součástí té pozitivní změny. Nikdo jiný to za nás neudělá.